Ahoj, po delší době jsem zpět s dalším videem. Vím, že jsem měl nějaké resty, mám dvě videa, o kterých bych chtěl mluvit, které jsem vám slíbil v jednom z facebookových příspěvků. První video je rozvoj rychlosti pro týmové sporty, protože je léto a chodí za mnou teďka hodně sportovců, hlavně hokejistů, kteří právě potřebují rozvinout rychlost, bytost a celkově kondici právě pro hokej. A druhé bude video na téma IIFIM, neboli styl stravování, a to udělám zase příští týden a pak už bude zase prostor pro nějaké nové témata. Takže jednoduše zdravím vás zpět u těch videí a myslím, že se můžeme vrhnout na dnešní téma, kterým je rozvoj rychlosti pro týmové sporty. Když se na to podíváme z nějakého jednoduchého hlediska, tak víme, že aby jsme byli rychlejší, tak potřebujeme aplikovat více síly v krátkém, nebo musíme se snažit o to, aby jsme byli schopni produkovat hodně síly v co nejkratším čase. To znamená, že náš trénink by měl být zaměřený na to, aby jsme trénovali hlavně pohyby, které můžeme provádět velice rychle, s nižší zátěží, které právě slouží pro rozvoj rychlosti toho pohybu. A taky musíme trénovat ale pohyb, který je sice pomalejší, ale zase produkuje větší sílu. Protože čím větší váha na čince, tím větší produkce síly, ale menší produkce rychlosti. A zase naopak, čím menší váha na čince, tím více jsme schopni produkovat rychlost, ale zase produkujeme méně síly. To znamená, že jak vidíte, tak to musí být vyvážené, aby jsme byli schopni vlastně dosáhnout optimální rychlosti. No, kdyby to tak nebylo a měli bychom vlastně rychlost zaměřenou jenom na maximální síle nebo absolutní síle, tak všichni trojboláři by byli nejrychlejší sportovci na planetě, ale tak to není. Jo, to znamená, že aby jsme byli rychlejší, tak musíme trénovat rychlé pohyby, ale i pomalé pohyby s maximální produkcí síly. Jak už teda z toho vyplývá, tak vidíme, že optimální bude zvolit pravděpodobně klasický West Side styl v uvozovkách, kdy se zaměříme na jeden maximální den, kdy budeme zvedat nějaké těžké váhy, a na jeden dynamický den, kdy budeme zvedat nějaké lehčí váhy. Tohle se bude odehrávat pro horní, tak pro spodní část těla. U spodní části těla se budeme zaměřovat na, řekněme, obratnostnější věci a nějaké kondičnější věci, takže tohle dnes vynecháme a budeme se soustředit na spodní část těla, která je náročnější pro centrální nervový systém, a proto v tenhle jeden den zařazujeme jakoby sprintování nebo skákání společně právě se zvedáním železa nebo s posilovacím tréninkem spodní části těla. Protože takhle vlastně dostane potom centrální nervová soustava čas pro regeneraci do dalšího tréninku. Takže, jak už jsem nakousl, trénink spodní části těla by měl být zaměřený jednou na zvedání těžkých vah a podruhé na zvedání lehčích vah v co nejrychlejším pohybu. Když řeknu zvedání, nebo začneme tím těžším tréninkem, to znamená, že tohle může být klasický max effort den, kde se může odehrávat jakoby těžký dřep, jo, těžký mrtvý tah, takovéhle cviky. Nicméně pro sportovce to může být ta samozřejmě taky těžký, řekněme třeba výpad vzad s osou, těžký split dřep a takovéhle věci. Protože většina týmových sportů je dominantně unilaterálních cviků. Když se podíváme na změny směru a tak dále, tak se odehrávají většinou přes jednu nohu, kdy musíme zpomalit, absorbovat tu sílu negativně a potom vytvořit nějakou izometrickou sílu, aby jsme se byli schopni odrazit. Jo? Takže tohle bude zaměřené jakoby těžký den. Doporučuju pro většinu sportovců box dřepy, protože box dřepy jsou lepší pro rozvoj vlastně vývoje té rychlosti, když musíme sednout a potom ze statického držení některých částí těla, jako třeba záda, zrelaxovaného, když sedíme, tak se vlastně uvolní ty kyčle, potom musíme maximálně kontrahovat ty svaly, aby jsme dokázali produkovat maximální rychlost. Takže box dřepy můžou být užitečnější pro sportovce než třeba pro powerliftery, pro které zase box dřeb je dobrý doplněk a lepší je pravděpodobně trénovat s volnou váhou. Jo, takže tohle bude ten těžký den. Společně s těžkým dnem potom můžeme trénovat třeba horizontální rychlost. Ano, to znamená, že tam můžou být nějaké starty bez zátěže a takovéhle věci nebo s velmi lehkou zátěží. Naproti tomu, když potom půjdeme do lehkého dne, tak můžeme třeba použít těžší
těžší zátěže, řekněme těžší saně, které táhnete za sebou nebo tak. Do poznámek vám dám ještě odkaz na jeden článek, který napsal Cameron Joss o tréninku vlastně používání těžké zátěže na saních, na tom, co se táhnou, co si dáte za opasek a táhnete za sebou. Jo, a mluví vlastně o používání zátěže až v rozsahu 60 až 93% tělesné hmotnosti, což je docela hodně těžká zátěž, ale myslíte na to spíš jako specifický silový trénink. A potomhle může třeba následovat, můžou následovat skoky, jo, různé variace skoků, potom různé dynamické posilovací cviky. Většinou doporučuji unilaterální cviky, ne bilaterální, jako je dřep, ale unilaterální cviky jednou nohou s různýma pauzama, pomalejšíma negativkama a snahou o explozivní fázi pohybu. V těchto trénincích se můžeme řídit čímkoliv, jak měl vlastně Westside ve svých dynamických dnech, to znamená, že cokoliv třeba od 6 do 10 sérií a 2 až 3 opakování. Pamatujte si, že tady je důležitá kvalita nad kvantitou, to znamená, že se soustředíme na kvalitu pohybu a o maximální rychlost. Takže, když bych to teďka nějak rychle zhrnul znovu, máme 2 dny, které jsou zaměřené, jeden na zvedání těžkých vah a druhý den, který je zaměřený na zvedání lehčích vah nebo na skákání a tak dále, s maximální snahou o maximální rychlost toho pohybu. Teďka ještě. Horizontální můžeme kombinovat buď, že jeden trénink bude zaměřený na horizontální část a druhý trénink na vertikální část. Jo, to znamená, že jeden trénink může obsahovat třeba hodně silově zaměřené tady to tahání těch saní a potom řekněme ještě nějaké třeba lehčí sprinty a tak dále. A druhý trénink může být zaměřený zase třeba na těžký dřep, jo, a nějaké skoky. To bude vertikální, horizontální, nebo to můžete kombinovat. To znamená, že jeden trénink bude třeba právě těžký dřep a potom budou nějaké sprinty. Druhý trénink bude třeba těžší tahání těch saní a nějaké skoky a lehčí forma třeba nějakého posilovacího tréninku. Jo, tohle už je potom celkově na vás. Důležité je, aby tam byly, a na zkušenostech sportovce, důležité je, aby byly v podstatě 2 dny s vyšší aktivitou centrální nervové soustavy a potom 2 dny s nižší aktivitou té centrální nervové soustavy, což je v podstatě zvedání horní poloviny těla, jo, a trénink nějaké specifické kondice a řekněme nějaké hbitosti, a ty 2 dny spodní část těla jsou na rozvoji rychlosti. Ještě u té rychlosti snažte se opravdu zaměřit na kvalitu a ne na kvantitu. Jo? U rychlosti není pravidlem, že 10 sérií bude efektivnější pro rozvoj rychlosti než 5 sérií. Zaměřte se opravdu na maximální odpočinek mezi těmi sériemi, klidně si udělejte 5 sérií pauzy, ale snažte se do každého sprintu, do každého skoku a tak dále dát maximální úsilí. Jo, jde o maximální regeneraci mezi těmi sériemi a maximální snahu o to produkovat rychlost. To je asi vše k tomuhle tématu. Kdybyste měli nějaký dotaz, zeptejte se pod video. Můžete mi zároveň psát i nějaké témata na další videa, ať mám o čem mluvit zase, a budu se těšit do dalšího videa. Mějte se hezky, ahoj!